câte n-am am vreo asta, auză pe câte n-am fie. Pokud se teda listovat na hlavní cestu a jste směrem na náchod a uvidíte nás po pravé straně, co víme, tak to postavte za nás. Jen. Thank you.
21 ze 100, právě jsem nerozuměl, může to opakovat, přijde. Tak jo, Vole, na co myslíš, že tady je ta žlutá ta, ty vole? Dobře, my dneska ještě tady dáme hrátku a když tak mi taky dám.